Já jsem šťastný, že přišli, že nakonec vidím, že mě mají rádi a že taky je to veliká dobrá rodina. Co děláte pro svoje zdraví, co jste dělal celý život? No, co jsem, normálně jsem žil, nějak jsem do hospody nechodíval, abych se ožíral. No, snažím se jíst sídně, jo, přestal jsem kouřit. Kouřil jste? No, kouřil jsem hodně, jinak jsem žil normálním životem, jo, jako každý jiný. Nějaký zvláštnosti jsem nikdy neměl. Moje dobrá žena, manželka. A ta má právě podíl velký, že jsem se prostě žil jsem, jak jsem měl, a proto jsem taky díl vydržel.